Odbové skupině bratří Mašínů se často předazví ti mrtví. Pokus o nezákonné opuštění republiky. 5 až 15 let. Tady je důležité si uvědomit, v jakém historickém rámci se pohybujeme. A pomáhání agentovi cizí mocnosti 10 až 25. Hlavní motivace bratří Mašínů, ale i jejich otce, se dá říct jednou velmi krátkou, je to boj proti zlu. Příběh bratří Mašínů skutečně nelze vyprávět bez příběhu celé rodiny. Josef Mašín je jedním z největších českých hrdinů našich moderních dějin. Moje drahé děti, milovaná Zdeno, snad se k vám tento dopis dostane. Je to člověk, který neváhal bojovat za svoji vlast, ať už v prvním nebo ve druhém proti nacistickém odboji. A který za svoji vlast neváhal položit život. Odešel jsem bojovat. A svůj boj jsem prohrál. Věřím však pevně, že hájit svobodu svou a vlasti je povinností každého z nás. Oba bratři a vlastně i jejich sestra Zdena Mašínová mladší byli vychováváni v ideálech Masarykovské republiky. Demokracie, v ideálech boje za vlast. Už v pubertě, v době, kdy většina chlapců se učí kouřit a pít alkohol a seznamovat se s děvčaty. Během protektorátu Čechy a Moravy, kdy opravdu šlo o život. Pomáhali uprchlým ruským válečným zajatcům, pomáhali Židům, kteří se skrývali, nosili potraviny a prováděli drobné sabotáže na železnici. A tento ideál potom přenesli i do komunistického Československa. Pohybujeme se v době, kdy komunistický režim v Československu lidi vraždili nejen na popravištích, ale i při různých jako vraždách státní bezpečnosti. Byli dnes odsouzeni trestu smrti a oběšení. Záviš Kalandra, Jan Buchal, Oldřich Peca a Milada Horáková. Vraždili je v uranových lágrech, vraždili v koncentračních táborech, likvidoval selský stav, likvidoval církve. Ozbrojený odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Jako to dělal táta Nácku. Za každou odbojovou skupinou jsou logicky mrtví. V totalitním státě, a teď to řeknu naprosto obecně, musí každý příslušník represivních složek, to znamená policisté, vojáci, ať už se ta policie zrovna jmenuje jakkoliv, počítat s tím, že se stanou legitimním cílem ozbrojeného odporu. Ten odboj byl reakcí na teror. Padej ven vychladnou. To nemáte dost? Nerozuměle si padni. Kdo uděláš co? Kluci? Nedělejte si to horší. Kluci? Odneste to dolů. Takových skupin byly desítky. Mašíni v tom rozhodně nebyli sami. Přidali se vlastně do nepříliš širokého, ale určitě silného proudu lidí, kteří prostě odmítali žít v komunistickém teroru. Je to opravdu cesta za svobodou, ale není to útěk. Ono se často hovoří o útěku, ale odbojová skupina bratří Mašínů zmizela z Československa proto, aby se mohla připojit ve svých představách k americké armádě, která by osvobozovala potom Československo od komunismu. Protože v roce 1953 si všichni, včetně Stalina, než umřel, mysleli, že bude třetí světová válka, že bude válka Spojených států, respektive Západu proti Sovětskému svazu, proti komunistickému bloku. Počkej, to je ono. Co říkají? Bratři Mašínové se chtěli připojit k americké armádě a chtěli být jako první výsadkáři tady v Československu a chtěli osvobozovat od komunismu. Říkají, že Američané dají azyl všem uprchlíkům z komunistických zemí. Stavějí osvobozeneckou armádu. Já věděl, že nás tomu nechají. To je ta základní myšlenka toho přesunu. Proto já nerad používám slovo útěk. Měsíc v soustavném ohrožení života. Měsíc bez pořádného jídla, bez pořádného noclehu. Měsíc ve špatném počasí. Ten příběh je naprosto neuvěřitelný a přesto je skutečný. Ten vzkaz je podle mě naprosto jednoznačný. Zlu se prostě neustupuje.